Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na velmi očekávaný stroj, velmi zajímavý stroj, a to na osmičkový americký prémiový stíhač tanků. Spíše bych nazval těžký tank, ale hra to klasifikuje jako stíhač tanků, že tomu říkáme stíhač tanků, a to na stroj T-28 Defender. Tento stroj se dá zakoupit v herním obchodě za zlaťáky, a to za cenu 17 000 goldů, což je mimochodem extrémně hodně. Tolik stála například třeba Lorka, když byla poprvé v obchodě. Dá se koupit teda buď takhle samostatně za 17 000 goldů, kde máte stroj, stání v garáži a legendární avatar Řvoucí tygr, což je přesně tenhle ten avatar. A nebo si můžete koupit balíček za 27 000 goldů, kde máte IS-3 Defendera, T-28 Defendera, dvě stání v garáži, legendární avatar Řvoucí tygr a plně vybaven oba dva ty tanky. Tenhle ten balíček je poměrce na výkon docela dost výhodný. Když si to tak vezmete, tak mít dva docela hodně dobrý osmičkový prémiáky, ačkoliv já IS-3 Defendera opravdu nemám rád kvůli tomu jeho dělu, který je fakt nepřesný a blbě se mi s ním hraje, ale je spoustu hráčů, který ten stroj naprosto milujou a bude jim sedět. Tak tento balíček za 27 000 goldů může být opravdu dlouhodobá investice, která vám vydrží, protože ty dva tanky jsou schopni si na sebe hodně rychle vydělat v kreditech a můžete s nima mít i docela hodně pěkný výsledky. Jelikož já IS-3 Defendera mám již z úplně první iterace tohoto stroje, což byl datoval se někdy rok 2016, myslím, tak na halloweenský event se dal vyjezdit, takže já IS-3 Defendera mám už opravdu hodně dlouho, je to třetí rok, ale spíš 2,5 roku, ale to je jedno, ale koupil jsem si teda jenom T-28 Defendera, protože samozřejmě, proč by si kupoval ten balíček, když IS-3 Defendera už mám. O tomto stroji, když poprvé leaknul někdy na začátku února 2019, tak hodně lidí mělo docela očekávání na tento stroj a docela poprávu, protože tenhle stroj je za mě velmi dobrý. Proč? To se dozvíte v tomto videu. Začneme nejprve nějakýma charakteristikama o tomto stroji. Začal bych teda dělem, což je samozřejmě asi nejdůležitější část na každém tanku, protože tank bez děla, k čemu by byl, že jo? Je to 120 mm dělo s modulovým označením T53A1, Je to devítkové dělo, 120 mm, a je to zásobníkové dělo, jak tady vidíte podle ikonky. IS-3 Defender je taky zásobník a ten je možná spíš nechválně proslavený tím, že má neskutečně dlouhý interklip. Dá se říct, že IS-3 Defender není zásobník. Prostě mít 7,5 sekundy mezi ránama je strašně moc a příliš se to jako zásobník nehraje. Tenhle stroj je na tom líp. Ne o moc, ale je na tom líp. Mezi ránama má 6,67 vteřiny, to znamená, že jste schopen za nějakých 13, zaokrouhleně 3 vysypat 12 damage, protože máte alfu 400, takže 3x400, 12. Což je docela slušný. Je to poznat, je to méně než má Defender a dá se ten zásobník už využívat jako zásobník. Furt to není něco jako třeba nějaký, já nevím, teď mě napadá třeba PDBčko, který má 3 sekundy mezi ránama, to je v pravej zásobník, to impulzně vysypete 12 damage během 6 sekund. Tady to trvá 13 a nějaký drobný, ale furt je to lepší než 15, co má Defender. Co se týče charakteristik tohoto děla, já si tady dám ventilaci, ať tady máme nevylepšené hodnoty, protože na tomto stroji vozím kalibrovky. Základní penetrace na APčku 225, na goldovým CRku 270 a 60 mm na Hčku. Alfa 400 na APčku, 340 na CRku, 515 na Hčku. Zpátky jsem hodím kalibrovky, ať na to zase nezapomenu potom. Toto dělo je relativně přesný, když doměříte. 0,385 přesnost, je to docela dobrý dílo, co se týče chování v porovnání s Defenderem, ačkoliv chování dílo je velmi špatné, má to na 8. týru je 16 stíhačů tanků a tohle má 12. nejhorší gun handling. Tím myslím rozměření při pohybu, no, při jízdě, při otáčení věží a po výstřelu.
ale tak nesmí to být nějaký laser gun, přece když je to stroj takovýhleho rázu. 4,6 čas zaměření, to už je docela dlouho, ale pořád se s tím dá úplně v pohodě hrát. Vy jak máte dlouhý interclip, těch 6,65 vteřiny, tak bez problému si můžete před jakoukoliv další ranou plně doměřit, což je fajn. Takže toto dělo je overall docela hodně slušný. Velká výhoda tohoto děla je taky, že má 10 stupňů deprese, to znamená, že to dělo zlomíte opravdu hodně a dá se s tím dát hrát dobře na Haldown. A ještě jedna zajímavá věc, asi víte, co máte i Defendera, že tady v motorové jednotce máte blesky. O 28 Defendera je to samý, ale ty blesky máte i při každém výstřelu na děle a na věži. Takže jenom taková fajnovka pro fajnšmekry, zajímavá animace, ale reálně to nemá vůbec žádný vliv na tento stroj jako takovej. Když se podíváme na nějak výdrž tohoto stroje, ten stroj má v základu 1450 HPček, což je hodně. A právě tohleto je asi největší rozdíl mezi T-28 prototypem, což je normální osmičkovej tank v americkém Tech 3, prostě proťák, kdo nezná proťáka, že jo, tak proťák má 1150, tenhle stroj má 1450 HPček, to znamená o 300 HPček víc, což už je regulární hodnota osmičkový Heaven. To je hlavní důvod, proč tento stroj prostě není tank destroyer. Je to klasifikovaný jako stíhač tanků, ale prostě se to nehraje jako stíhač. To dělo se nehraje na vzdálenost. Nejlepší je tenhle stroj ve frontlineu a na blízko. Vy nemáte moc dobrý dohled, máte špatný camo bonus, takže jako stíhač tanků tohle se vůbec hrát nedá a je to prostě těžký tank do první linie. Právě proťáka hodně zabíjí to, že má jenom jej 1150 HPček. Což je, dá se říct, na dvě rány od nějakých Isun nebo něčeho takového. Tohle to vydrží 3. A vydrží to dokonce i víc, protože nepřátelé budou docela často cinkat a to právě díky pancíři tohoto stroje. Když se přepneme na vlastně pancíř tohoto tanku, tak zjistíme docela zajímavý čísla, si myslím. Tenhle stroj má frontálně, čekajte, já se to jenom takhle maximalizuju. Tenhle stroj má ze předu na korbě 203 mm, z boku má 75 mm a vzadu má 50. Je to, nepletuli se, lepší pancíř, než má 28 prototyp, protože proťák má na boku jenom 50. Což znamená v praxi, že do vás jdou docela dobře střílet Hčka do boku, což u tohoto stroje zas až tak neplatí, což je fajnová věc. 203 teda právě tady zepředu, ale vidíte, že tam je nějaký úhel, to znamená efektivně, když stojíte přímo na kolmo proti tomu stroji, je tady kolem 230. To je normálně jako u proťáka. Je tady weak spot, tadyhle kulometnej port a pak tadyhle ty výřezy, to tam nestřílejte, tam je velikánský úhel, tam je to autobounce. Že ze předu to opravdu dokáže povodrážet hodně, obzvlášť když třeba takhle nauhlujete trochu ten vrchní plat, dostáváme se mísy třeba k 240, k 250, což je určitě fajn. Na boku je 75 mm, což je právě super v tom a je to hlavní výhoda v pancíři oproti tomu normálnímu protiákovi, který má na boku 50, je, že vy s těma 75 můžete sidescrapovat. Musí jasně ovšem sidescrapovat opatrně, protože tomuto stroji se dá bez problému prostřelit kolečko a dát damage. Vidíte, že přes kolečko je tady kolem 125 mm, takže přes kolečko probít a dát damage není vůbec žádný problém. Ale pokud budete sidescrapovat tím způsobem, že schováte to kolečko, tak můžete docela i dobře jako přeúhlovat. Při správném nauhlování tady máme třeba od 175 po nějakých 200 mm. A to přece jen, když můžete hrát proti sedmičkám, dokáže odcinkat hodně slušný věci. Vzadu je 50 mm, což je věc, která je zranitelná oproti Hčku, ale to je u amerických tanků obyčejem. Co je ale taky zlepšený, tak je pancíř věže právě u tohoto stroje oproti proťákovi. Proťák má zepředu na věži 203 mm. A tento stroj má 215, nepletuli se. Což znamená, že přece jen, ono se to nezdá, je to jenom nějakých, kolik to je, 12 mm víc, ale ono to je znát. Mantlet,
dá se říct nepenetrovatelný, tadyhle weak, to jsou dá se říct weak spoty kolem mantletu, tady je kolem 225, no a tadyhle ty části na věži dál, tam je už veliký úhel, takže pokud ten tank třeba trochu nenatočí věž, kde pak tady není problém ho střílet, tak frontálně se fakt snažte střílet takhle přímo vedle toho mantletu. Tadyhle ty místa, ty už jsou zkosený a můžete tam cinknout, případně takhle do toho turretringu sem takhle dolů. Pokud máte na tomto stroji vylepšený pancíř vybavení, což naprosto jako doporučuji všema deseti, lepší než HPčka, tak se tady bavíme o nějakých 240 mm a to proti sedmičkám dokáže být opravdu bolestivý. Taky zásadní rozdíl mezi T28 prototypem a T28 Defenderem je ten, že prototype má otevřenou věž, což je fajn, ale... No, naopak, spíš, ani jsem nechtěl říct asi, že to je fajn, prostě má otevřenou věž. Tenhle stroj má střechu, má zavřenou věž. Je to v podstatě model z PC vodka, kde má právě prototype už uzavřenou věž. A což se může zdát jako fajn věc, přece jen do protiáka jdou střílet héčka na střechu, protože tam nemá prostě pancíř. On má na té střeši 10 mm. Což znamená, že reálně můžete i tenhle stroj párat hečkama do střechy, není to vůbec žádný problém. A hlavní nevýhoda té střechy je, že má kopule. Má dvě kopule, které jsou docela velký a docela v pohodě penetrovatelný. V obě mají 75 mm a ze předu mají kolem 100 až 110 mm pancíře. To znamená, že do těch kopulí, když například budete... nějak přes Haldown se s někým zápolit, tak vás můžou bez problému právě párat do těch kopulí, což je velká nevýhoda. Proto doporučuju, když budete nějak píkovat přes Haldown, klasicky popojíždět dopředu, dozadu, trošku vrtět věží, ať nepřijdeli trošku zasvíníte tím, že nebude schopen tak efektivně trefit ty kopule. Jinak je to opravdu weak spot. Když tento stroj použije maximální depresi 10 stupňů, což je nějak takhle, tak tam už ty kopule moc vidět nejsou. Ona je jedna jakoby posazená dopředu a druhá, nebo ona je jedna víc, když proti tomu stroj budete stát, tak je jedna víc vlevo, druhá víc vpravo. A na ten Haldown se dá trefit, dají se trefit obě, ale už to není taková sranda. Ale rozhodně doporučuji využít ten Haldown, přece těch 10 stupňů deprese je hodně fajn a... dovolí vám to bojovat ve spoustě pozicí, kde byste normálně bojovat nemohli. Na boku té věže je 127 mm a vzadu 102, ale to jsou asi celku irrelevantní informace, takže teda takhle nějak pancíř tohoto stroje. Tak, když se podíváme dál na další charakteristiky tohoto tanku, tak další velikánský rozdíl, a to je asi opravdu ten úplně nejzásadnější mezi protiákem a defendrem, je, že proták má maximálku 20 km v hodině a tento stroj má 30. Vy jste schopni držet tempo s tankama, jako je třeba IS-3, 112, 111, King Tiger, prostě vy si těch 30 randíte a není to problém. Vy máte ještě hodně silný motor, když se v rychlosti podívám na... výkon motoru, na který jsem úplně zapomněl si ho tady napsat do poznámek, tak výkon motoru je podle Blitzhangaru 12,2 koní na tunu, což je hodně fajn. Máte 877,5 koní, 66¼ tuny, mám tam teda nějaký vybavení, ale bavíme se o té vybavené konfiguraci a proťák má na motoru jenom 650. Vlastně v základu proťák nemá ani 10 koní na tunu, tohle to jo, takže je to opravdu poznat a prostě poznáte, když jedete 20 nebo 30 a ten tank je taky o tom mnohem víc zábavnější, což si myslím, že je super věc. Otáčení 28 a 6 stupňů otáčení korby, 19 a nějaký drobný rychlost otáčení věže. Tenhle stroj není problém si útočit, když máte nějaký pohyblivý stroj, nějaký lighta nebo metko, a naletíte na ten stroj, budete si ho schopni útočit. A ještě k tomu ani nepřidává fakt, že tento stroj nemá plně otočnou věž. Spoustu lidí si myslí, že proťák i právě tenhle stroj mají plně otočnou věž,
Ale když se na to podíváme ještě jednou, tak tomu tak není, protože tento stroj má běž otočnou pouze o 147 stupňů na každou stranu. Dál tu věž neotočíte kvůli tady motoru. Vidíte, že ten mantlet tady prostě nemá místo, kam se dál točit. Takže ten tank, stejně jako právě prototyp, otočí tu věž maximálně takhle. To znamená, že pokud se tomuhle tanku nalepíte fakt přímo na zadek, tak jste vyhráli tento souboj, protože on nebude moct prostě nic. Takže tak, no. Takže to by byla teda nějak pohyblivost tohoto stroje, dělo jsem zmínil, gameplay jsem taky nepřímo zmínil, hrát to agresivně, rozhodně se toho nebát. Na topu můžete se spolehnout i na pancíř, snažit se využít právě co nejvíce ten hulldown, těch 10 stupňů deprese, snažit se uhlovat vrchní plát, uhlovat boky a využívat ten zásobník. To znamená vždycky se snažit vysypat všechny rány. Celkově to dělo s kalibrovkama, tam mám nabít 21,1 vteřiny, to znamená, že když budete přibíjet, zajet si, zbytečně nepíkovat nebo se naopak přemysťovat, abyste mohli pokračovat v palbě. Takže takhle nějak teda k Defendrovi a jeho statistikám. Co se týče vybavení, tak zvolil jsem kalibrovky, protože je fajn mít lepší penetraci na zásobnicích. S kalibrovkama nabíjíte zhruba o vteřinu a půl rychleji celý zásobník, což je podle mě naprosto irrelevantní. A se zásobníkem je důležitý probíjet. Když neprobíjíte, tak si vlastně negujete sílu zásobníku. Takže za mě kalibrovky s kalibrovkama 136 na APčkách a 284 na CRkách. To hodně příjemný. Mám tady dále obranný systém, protože ten stroj má tendence chytat sem ze předu, myslím si, že sem ze předu, má tendence chytat řidiče a dokopulý velitele, takže to je určitě fajn to trošku znegovat. Mám tady vylepšenou optiku, ten stroj má docela slabý základní dohled a to je myslím 250 metrů, pardon, je to 250 a je samozřejmě lepší to zlepšit. Maskovačka je blbost na tomhle stroji, protože to nebudete hrát pasivně. Akcelerátor motoru, abych byl obratnější, měl výkonnější motor a trošku se rychleji otáčel, což je fajn. Rozhodně posílený pancíř, mnohokrát lepší věc než dokonalá montáž, která vám přidá 90 HPček. S tímhle budete mít teda 1540, ale ten pancíř je prostě lepší. Ten pancíř máte a proč ho teda nezlepšit? Vylepšení pohonděla a stabík na aim time, což je určitě fajn věc. Nástroje, abych rychle opravoval moduly, když dostanu pás nebo něco takového, je to nepříjemný. A pak tu mám prvotřídní doplňky, protože tento stroj zásobník, nejde na něj namontovat adrenalin a proto tady mám vylepšený výkon motoru, který místo 15 sekund bude trvat 19 a dovolí vám být ještě trošku obratnější. Když už jsme u těch spotřebáků, tak ta samozřejmě tady mám oboje dvoje opravy a zvýšený výkon motoru, zásoby, vylepšené palivo, ochrannou sadu a plechovka koly. Asi bych se nebránil tomu si dát místo té ochranné sady ještě to druhý palivo, ale mě to takhle vyhovuje, přece jen sem tam ten modul dostanete a je fajn to zlepšit. Zlepšit tu výdrž, právě to nám dává ta ochranná sada a to malé palivo přidá 22,5 koně a to už asi není takový rozdíl. Malá kola si myslím, že je blbost, ten tank to nějak extrémně nezmění. Munice. Máme 42 kusků munice, jakož mám dobrou průbojnost, rozhodl jsem se zvolit opravdu málo goldů. Mám tady 3 hečka, zásobník heček, klasika, 9 APCR a 30 APček. Myslím si, že nejvíc jsem vystřelil 2 APCR za 40 bitev, za 42 bitev, co s tím strojem mám. Jedno APCR bylo, myslím si, že do věže VKBčka, a jedno byl killshot na IS-3, když jsem byl 1v1 a potřeboval jsem ho zabít a nesměl jsem ho cinknout. Ta penetrace vám opravdu dovoluje probíjet. Díky tomu, že nepotřebujete goldit, tak taky tento stroj vydělává opravdu hodně. Když máte 3000 damage, jdete v pohodě 100 000 čistého do plusu s boostrem, takže to je moc fajn. Ty APCR-ka se hodí na devítky, ale nejsou úplně nutný. Kamufláže nemůžu ukázat, protože tohle je vlastně naskinovaný, stejně jako právě i IS-3 Defender, na kterou taky bude recenze. Já jsem myslel, že na IS-3 Defendera recenzi mám, ale nemám, takže to napravím.
Pravděpodobně zítra můžete čekat recenzi na E3 Defendera, což je právě přímo bráška. Rodinka obránců, zajímalo by mě, jestli třeba, když vybrali jako, E3 pochopím, jo, populární osmička. Když vybrali prototypa a dali mu Defender vlastnosti, je to zajímavý. Zajímalo by mě, jestli nebude třeba STA-1 Defender, což je taky dost nehraný tank, jestli by mu dali zásobník, nevím, uvidíme, s čím VGčko přijde. Tak, mám s tím strojem už nějaký pěkný bitvy. 42 bitev, 73 win rate, skoro 2400 AVGčko, já doufám, že tam 2400 udržím, pokusím se atakovat 2,5, protože s tímhle strojem se dá fakt hodně nastřílet. Měl jsem s tím nějaký pěkný bitvy, byly tam nějaký 4,5 tisícovky, ale myslím, že dvě byly 4,5 tisícovky, nebo 4300, 4,6, něco takového myslím, ale replay jsem si neposlal do počítače, to znamená, že teda bitvy dáme naživo. Asi jste byli zvyklí, že doteďka jsem vždycky hrál naživo komentovaný bitvy na PCčku, ale jak pravděpodobně víte, já na PCčku už nehraju, hraju pouze na iPadu a vždycky hraju na PCčku nerad a špatně. To znamená, že já teďka tady přepnu scénu, přepnu se na iPad a dáme si nějaký naživo komentovaný bitvy právě s T28 Defenderem, akorát na iPadu. Tak, jsme tady, já ještě vypnu takhle tohleto, ať je všechno v pohodě. Zapneme si credit boostery, ty mám zaplý a můžeme se vrhnout na to. Jak to chodí ke mně na streamy, nelekejte se, kam jsem mi vypařil 62 milionů. Jak je ten event, ty French Tanks Marching, tak jsem si koupil kompletně celý francouzský Tech 3, ještě jsem si vybavoval tanky v garáži, takže tam se ty kredity podíly, ať předejdeme dotazům a myslím si, že můžeme asi se vrhnout rovnou do bitvy. Uvidíme, jak se bude dařit. Doufám, že se bude dařit, protože pokud ne, tak by to bylo opravdu nepříjemné. Tak, máme průplav, takže pojedu asi někam na mid. Protože pokud se mi to povede, tak odchytnu ty heviny, které budou crossovat jakoby tam, doprava. A uvidíme, jestli z téhle pozice něco vytěžím. Díky tomu zásobníku tady budu bez problému schopný vysypat úplně celý zásobník, což je hodně fajn. No, ta třicítka, nejezdí to nějak extrémně rychle, ale ani to nejezdí nějak prostě pomalu, těch 20 je fakt málo, zatímco těch 30 už je jako relativně normální rychlost nějakých pomalejších heavin, takže to je určitě fajn. Stokový Koenigsegger tamhle objevil, na kterýho ale nebudu aktuálně moc střílet, takže si tady zkusím najít pozici, abych mohl střílet, řekněme tamhle do těch medek, nemůžu na ně. Nikoho nevidím. Asi budu trošku agresivnější a zkusím poškádlit tady toho Koenigseggera. On je stokovej, to znamená, že by mi neměl reálně nic moc udělat. Protože já mám pancíř a on má stokový dělo a se stokovým dělem opravdu nemá příliš mnoho penetrace. Bohužel za minutu a pár vteřin prohráváme o dva tanky, což je hodně nepříjemný. Já jsem mu trefil mantlet. Jinak další věc zajímavá na tomto stroji, nevím jestli si toho všimnete, ale to dělo je 120 mm, ale zvuk výstřelu je jako by to byla třeba 150, což je hodně zajímavý. On je teda procpal pravděpodobně na kopuli a já jsem proměnil jenom jednu ze tří, což je rozhodně dosti špatný na zásobník. Koenigsegger tady na mě pojede, ale on mi střílí do vany a ta vana opravdu jako vydrží dost. To Koenigseggera teďka potřebuji zabít, protože mi pojede na zadek to čínský TDčko sedmičkový nový. Takže potřebuji zabít toho Koenigseggera a mě zapálil to blbý. Právě tady teďka budu trpět na to, že nemám tu plně otočnou věž. Kdybych měl plně otočnou věž, tak to TDčko jsem schopný zabít. Takhle jsem nebyl. A musel ho zabít někdo jiný. Tady mě to otáčení té věže docela potrolilo. Takže 4 do bloku není problém. Zatím mám jenom 12 damage, což je opravdu hodně málo.
Rozhodně bych si rád dal ještě tak jeden zásobníček. A tamhle ta IS-6, to teoreticky půjde dát ještě z farmy. Doufám, že mě teďka netrefí. IS-6, škoda. Doufal jsem, že stínu si dolů, tady na haldám přede mě, abych ho pak mohl střílet. Bohužel jsem podcenil reload a to, kam ta IS-6 může střílet, a bídně jsem zhynul, což je dosti nemilé, pane Emile. O, já doufám, že to už, tedy můj tým vyhraje leve na ránu, borsik na 2, 34 na 3. Já bejt jim, ale se toho nebojím, prostě jedu rovně. Určitě bejtou 34, tak jedu rovně. Vidíme co. Jak se s tím kluci poperou. To je šestka, není úplně špatný hráč. A s ním se, doufám, poperou, no. Každopádně z mý strany byl tohle špatný výsledek. 34 cinka i IS-6. To je dost nepříjemný. Borsik pěkně poslal tý IS-6. To je 34 znova cinka i IS-6. To je opravdu hodně nemilé, poněvadž 34 má PN víc než dost, aby IS-6 rozpárala. Teďka IS-6 zabije léva. Přes bránu. A to 34, on ví, že teď ta IS-6 vystřelila. Nechápu, proč teďka nevyjel a nedal jí ránu. Ten borsek to naštěstí docela chytře vezme ze zad. Pleskne tý IS-6, ta ještě špatně vystřelila. Tohle to je už snad jich. Tyjo, ten borsik si dal dvě rány po sobě. Jako jednu ránu se dal 718, druhou 756, nebo něco takovýho, hodně slušný. No 12 damage, 50 000 kreditů, čistýho, 80 hrubýho, not bad. Ten borsik zahrál hodně slušnou hru. Hodně slušnou hru zahrál ten borsik. Měl dobrou gamesu. 888, fajn. Vrneme se do další bitvy, doufám, že tahle ta bude o něco lepší než ta předchozí, protože ta předchozí stála opravdu za prdlajs. Snad to teďka bude lepší. Pevně v to doufám, že to bude lepší. Tak Castile, pojedu nahoru. Mají teda SU-122-54, který je mě schopný vypnout opravdu během pár vteřin díky jeho brutálnímu DPMku. Ale já budu doufat, že tam nenajedu nějak úplně hloupě a nezemřu příšernou rychlou smrtí. Tak. Půlka našeho týmu se snaží boostit. Úplně jim to nějak nejde. Je šestka tady dole. Já zkusím tu ránu na ní. Víte, že ten kruh není tak velký, to dělo fakt. To dělo se chová hodně slušně. Já jsem kde track, ale ani jsem se nespotl dokonce, zajímavý. Tady jsem čekal, že se spotnu a trošku jsem čekal ránu od toho sučka, který bude na 90% zakempený. Teďka svítím a teďka mě už pere tamhle baťák. Je příjemný, se potřebuji zajet, nedostávat zbytečně rány. Počkám se, až píkne, jestli píkne. Mám dvě rány v zásobníku, nebudu se zatím přebíjet. Ten baťák asi nebude úplně hloupý, aby mi píkoval předělo. Musím tam nakouknout ještě jednou. Jelikož jsem se spotl, tak jsem na 95% věděl, že tam bude, tak jsem poslal ránu na blinda, on tam opravdu byl. Už sem lítají rány z toho balkónu, kde je to zakempený sučko. Který už tady spolu s tím matem rozebírají tu naši 520. To je hodně nemilé. Mám poslední ránu v zásobníku. Kterou zkusím proměnit, nabiju si golda a zkusím to proměnit do té S5. A probil jsem, ještě jsem dostal ránu. Ale tady se opravdu nevyplatil, teďka jsem hodně nastřílený. Jsem na ránu od hodně tanků. Musím si dávat se sakramentský bacha teďka. Teďka jsem na toho baťáka. Pojede, nabiju si Hčko, protože baťák jde v pohodě střílet Hčkama. Teďka už není potřeba, protože na ránu je APčkem.
Gotcha. Mají hodně ten tým jako zalezlej, hodně pasivně. Tady ta S6 asi zajedu. Myslím si, že tato rána by mohla krásně projít. A... zkusím ho dorazit hatchkem. Netrafil jsem. Náš tým je teďka hodně agresivně pushnul, ty enemáky. Ta 7-5 teďka pravděpodobně umře. Ovšem ta 520 nemá, tamhle sučko, to je hodně dobrý vědět. Hodně dobrý vědět. Musím se doměřit. Šlu mu ránu. A mě nespotne, uvidím, jestli se lekne, nebo tam bude stát dál. Bude tam stát dál. Tu druhou. Opravdu zaposlouchejte si teďka do zvuku toho výstřelu. Až budu střílet. Opravdu to zní jako výstřel například z té třicítky nebo nějakého takového vysokokalibračního díla. No, počkám tady, nebudu nikam se spát, protože nám tam teďka nejspíš umře ta 49. A ta 520 se teďka může klidně rozjet směrem proti mně. A jakož já jsem na ránu, tak si musím fakt dát bacha teďka. A mě ovšem tady velmi pěknou ránu. Docela sníky dost. Vidíme, jestli se nechá trefit ještě. Nechci nikam moc jet, protože výpravy takhle do neznáma s takovýmto počtem HPček můžou být i dosti riskantní. Ta enemátka 520 by se teďka mohla pokusit vypnout. No, tak teďka to už je asi safe. Asi jsem se měl opravdu sebrat a je dopředu, tady byl luck ten příjemný. Jsem se fakt měl sebrat a je dopředu, ale radši to zahraju trošku pozičně. Přece jen ten tank je pomalej. Nebudu o něm říkat, že to je nějaká formule, když není. Jenom to, že jezdí 30 a je mnohem rychlejší než normální proťák, tak to z něj nedělá nějakýho lighta. Ten Defender by mohl dopnout toho focha teoreticky. Nebo naopak ten foch dopne toho Defendera. Ale... takže tady neumřu teďka na toho Defendera. Cinkl jsem ho, on mě taky teda, ale myslím si, že teďka to už je záležitost té IS-8, která ho dorazila. Docela pěkná bitva, docela tady byl hezky vidět ten zásobník, kde jsem prostě opravdu sesekával třeba tu sučko, bez toho zásobníku bych tam do něj určitě nesil ty dvě rány. 2800 damage, první na damage, 98000 hrubýho, 64 čistýho s malým boosterem, hodně slušný. Tak, jdeme na třetí bitvu, vidíme, co dokážeme tady vyplodit. Alpenstadt je hodně blbá mapa, já tu mapu nemám rád. Já tedy pojedu pravděpodobně do města, protože být tam na tom openu, to se říká o crossfire a o špatnou bitvu. A je do města, s tím, že oni nemají heaveny, může být docela dobrý, protože já budu schopný z midu, když tak se sekávat jejich metka. Uvidíme. Jediné, co tam asi můžu potkat, tak je IS-5, kterou bych se měl pravděpodobně outplaynout. Mně tam vypadá to, že tam nepojedu sám, že tam se mnou pojede ta husa. Ve dvou bychom neměli mít problém s jednou IS-5, pokud tam bude. Pokud jich tam bude víc, můžu se stáhnout a udělat to, co se z 90% nedělá, to spolehnout se na tým. Tady jede 49. To mohl bych zkusit tady tu ránu mezi těma vagónama, ale to je takový, že to z 90% nevíde. 49 už dostala potrestáno. 1375 teďka umře, protože najíždí do celého našeho týmu. Buď tady opravdu mají ten tým, ale tady je zpětka. Rána bez damage, což je trošku škoda. Že on tam stojí dál. Tady přes ten balkon se dá střílet, ten balkon není hitbox. Což je zajímavá věc. Teďka právě. To je ta AT-15. Budu střílet do spodku. Neprobil jsem, dobře.
232 mm mě stačí na asi říct vanu a to je 15. To je nepříjemný, tady mám opět jenom jednu ránu ze tří. To není dobrý play se zásobníkem. A teďka budu mít za chvilku přebyto, takže budu zase trošku dopředu. Nevím, jestli tam bude ta I5. Budu doufat, že ne, a zkusím se tady zaměřit na ty tanky. Takhle, třeba na to FCMko tady. Padl mi nádherný roll bez vykřičníku. To hodně pomohlo. Ta I5 tady je, ještě někde je. Někde přímo tady přede mnou. Že tuhle tu ránu jsem ani... To ani nemělo vůbec cenu zkoušet. Radši zkusím to čínský TDčko tamhle. Proměnila. No ještě super Pershing. Ale já si asi... Budu muset dojet pro nějaký damage do té I5. Protože ten super Pershing... Už asi moc dlouho nepřežije. Mám 1700 damage. Nevýhoda, nebo co s tímhle strojem rozhodně nechcete, tak jsou krátké bitvy. Protože vy jak máte zásobník, který není tak impulzivní a potřebujete jako k tomu se prosadit s tím zásobníkem jako mnohem víc času než s normálním strojem, tak tyhle ty rychlé bitvy mu úplně nesvědčí. Dáme ještě jednu bitvu. Uvidíme, jestli... Ne, opět na topu. Co se musím přiznat, s tímhle strojem jsem opravdu velkou část času na topu. Což je fajn. Přece jen proti devítkám tenhle ten stroj docela strádá. Je to spíš taková potrava. Tak a Stíle byla proti devítkám, ale tam byly devítky, myslím tři. A jediná, která mě trefila, byla ta SM5. Pomalu se otáčí ten stroj, o tom žádná. To je určitě nevýhoda. No opět, jsem na maximálce, jedu 30. Úplně bez problému. Pojedu asi tohleto ulicí. Tamhle 44 a prémiový VZ-ko TD-čko. Velmi nepříjemný nepřítel. Silný dělo, dobrý pancíř. Ani neskopím. No. Tam sedí ten Jachpantr s největší pravděpodobností. Sedí tam i Suna. Ej, to není dobrý, tady to není dobrý. Kenix Tiger tam taky sedí. To hraje hodně zodpovědně. Jsem psinknul. Tam je ten Jachpantr a já prostě nevím přesně kde je a nemůžu tady vůbec nic. Tyjo. Prostě rozebral. Úplně mě rozebral. Jako na kousíčky, na dílky. A furt svítím od něčeho, od toho ručka. Uplynula minuta a půl, je to 0-3. To je prostě nepříjemný. To ručko teďka vystřelilo špatně. To mě zabije tu VZ. To byla taky hodně špatná bitva. Nedařilo se. Už asi nemají moc šancí na vítězství tohleto. Se jim podařilo zabít to ručko, ale teďka i Suna zabije to Indiana. Čtyřka rozebere to ATčko. No a to už je konečná. Tohle je konečná. Tyjo, nedařilo se v této recenzi v naživo komentovaných bitvách. Mám dvě rány, no.
Veze to prostě, veze to jako tank, který je naprosto šíleně OP a dá se s tím zahrát strašně šílených věcí. Dropl jsem teda o 70 na AVGčku, ale tak nevadí. To se doufám zase časem zvedne. Každopádně tohleto teda by byl stroj T28 Defender. Bráška je 3 Defendera a rozhodně zajímavý stroj. Pokud, asi bych ho nedoporučil jako třeba váš první prémiák, ale pokud jste fajnšpekři, nebo sbíráte prémiáky, nebo chcete fakt něco jako hodně zajímavého a dá se říct unikátního, tak rozhodně tenhle stroj asi není špatná koupě. Takže tohle bude ode mě pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu moc rád, když ho ohodnotíte lajkem, taky budu moc rád, když budete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. V popisu tohoto videa je odkaz na můj facebookovou stránku, kam doporučuji dát like, ať vám neuniknou žádná oznámení. A taky můj Twitch kanál twitch.tv/xerogaveasus, kde pravidelně streamu, takže tam doporučuji dát follow. Tak jo, tohle je teda opravdu všechno. Napište mi do komentářů, co si o tom stroji myslíte, zda se stroj koupili, nebo tak něco. A mějte se moc pěkně. Já jsem Xero a ahoj.